Zemědělci mají daný ze zákona, že by měli den předem minimálně informovat myslivce o sekání na místech, kam oni jezdí, na těch loukách, polích, jeteli a všechno. Pokud nám dají včas vědět, děláme proto různé věci, jako procházení, hledání, můžou se použít pachují ohradníky, ale u nás se osvědčilo nejvíc, dá se říct, píchání klacků do trávy, na kterých se dají noviny. A když to jede na ní do louky den předem, srna, když se tam něco nezdá, tak to svoje srnče odvede a už to tam do příštího dne nevrátí. Takže dá se říct, 90% srnča zachráníme. Tam bývají i hnízda proptví, který když my najdeme, sebereme vajíčka, dáváme do líhně, snažíme se pouštět zpátky do přírody. Takže před sekačkou nemají šanci.